Zkuste se zaposlouchat do následujícího zvuku. Ano, je to, když se něco trhá. A my to používáme nejenom, když se trhá papír, tak jako teďka, ale někdy říkáme, že nám něco trhá duši. Říkáme to o věcech, které jsou těžké a ten papír se trhal nebo se také rozděloval, proto to vydávalo tenhle ten zvuk. A proto někdy také říkáme, trháme to duši, když chceme říci, že to, co nás bolí, tak je spojeno s nějakým roztržením, anebo taky rozdělením. A právě o tom bude i další číslo časopisu Brána. O rozdělení i o tom, že nám to někdy trhá srdce nebo duši a jak se s tím vlastně vyrovnáváme. Tak vám přeju další dobré čtení časopisu Brána na téma rozdělení.